Dobrý den, vážení a milí diváci, já bych vám dnes rád představil, budete se divit, jednoho z nejčtenějších autorů světa, ve skutečnosti skutečně byl nejčtenějším autorem v roce 2008, který se jmenuje Khaled Hosseini a napsal knížku Lovec draků. Je to skutečně velmi zvláštní věc, především proto, že autor je Afgánec. Málo který nakladatel chtěl vydat Afgánce, protože si říkal, to nás nezajímá. To byla první věc. Druhá věc je, že ten Afgánec to napsal anglicky, což je taky velmi neobvyklý. A většina lektorů nakladatelství si myslela, no, kdo ví, jakou má angličtinu. Samozřejmě autor měl angličtinu skvělou, vyrostl na diplomatických štacích svého otce a v 18. emigroval i s rodinou do Spojených států. Čím ta kniha ohromila celý svět? Jestliže 56 milionů čtenářů ve světě je nadšeno touto neobvyklou knížkou, tak to musí něco znamenat. Znamená to, že ten autor skutečně mluví ke všem lidem. My žijeme dnes ve světě, kde je mnoho různých hobbystů, kde lidé prostě čtou to, co je zajímá. Jedni čtou o válce, druzí čtou o sportu, třetí čtou o něčem jiném. Ale je velmi málo autorů, kteří doslova ohromí a osloví celý svět. Důvod je velmi jednoduchý. Je to příběh, lidský příběh, bez ohledu na to, že se odehrává v Afghánistánu, který se týká vlastně nás všech. Je to příběh klasické literatury, která mluví od srdce k srdci, která prostě ze sebe nic nedělá, která je příběhem, který vlastně nás všechny nějakým způsobem může zasáhnout. To je skutečně něco velmi neobvyklého. Tento člověk ukázal vlastně, že my na západě dnes už ani vlastně neumíme psát, protože krásná velká literatura vždycky osloví jak inteligenci, tak člověka prostého. Je to literatura, jak říká klasik, zlomených srdcí a rozmlácených hlav. A takový je skutečně i tento autor Khaled Hosseini, Lovec draků. Mohu vřele doporučit.